Ahoj, já jsem Honza Novotný, jsem G-Forest. Ahoj, já jsem Petr Frešman z Dativery. A dneska jsme ve firmě Teco, která vyrábí chytrou elektroinstalaci. Sedíme v showroomu firmy Teco a sedíme tady s Jindřichem Kubecem, který je technickým ředitelem vývoje zařízení Foxtrot a dalších ve firmě Teco. A budeme si povídat o tom, jak se tyhle ty zařízení vyrábí. Já jenom doplním, že Foxtrot je něco, co já mám doma, co mi pohání můj dům. A tak mě to zajímalo, jsme si o tom popovídat, takže jsem tady. Tak, mě by zajímalo, jak vznikne, jak probíhá vlastně takový vývoj něčeho, jako je Foxtrot. Jak se to vyvinuli a... Tak za slovem Foxtrot se schovává vlastně vývoj řídícího systému a jeho předchůdců, to znamená, není to to, že by nějakým rozhodnutím někoho se začal vyvíjet řídící systém a teď uděláme řídící systém, takže i firma Teco vlastně navazuje na léta vývoje velkých řídících systémů bývalé Tesly Coil, takže ne, řídící systém Foxtrot nevznikl jakoby na zelené louce, ale je to postupný vývoj vycházející z řady let zpět a dnešní vývoj vlastně, nebo to, co dneska vývoj ve firmě řeší, tak je vlastně doplňování nových modulů, nových periferií a nových generací, to znamená příprava nové generace řídících systémů, protože samozřejmě i tato oblast se neustále vyvíjí. Takže to, co dneska vlastně vývoj řeší, je vlastně celá řada modulů, celá řada komponent, jejichž vznik je iniciován buď tím, že my nějakou diskuzí dojdeme k závěru, že by se mohlo na trhu uplatnit to či ono, anebo nás do některých modulů více či méně natlačí zákazníci, anebo vidíme teda i různými nepřímými signály, že tato část technologie nebo tento modul by mohl být ten atraktivní. Takhle třeba nastupovalo letkové osvětlení, že na začátku se vlastně objevily první letky, letkové žárovky a vlastně postupně sebou nabalily celou obrovskou část problémů a řešení, které vlastně dnes máme nejenom my, ale i další výrobci, jakožto lépe či hůře pokryté vlastně vlastnosti nebo schopnosti řídit letkové osvětlení, protože letka nejenom, že je to zdroj úsporný, ale je to zároveň zdroj velmi nepříjemný z pohledu svého vlastního řízení, které zase má svá specifika, která jsme u klasických tepelných koulí, u žárovek v podstatě neznali. Takže to jsou věci, které vlastně přinese trh nezávisle na nás, a my se tomu snažíme nějakým způsobem, nechci říct přizpůsobit, ale spíš tomu trošku nadběhnout, předběhnout ty ostatní, kteří nakonec dojdou k tomu samému, co my, že se všichni pojďme na stejném trhu. A kdy? No. Já jsem se chtěl zeptat, ten klíčový segment trhu pro vás jsou asi průmyslový řídící jednotky, protože Petr má tu domácí automatizaci. Jak je to jakoby poměrově? To je asi teprve nastupující trh, ne? Takhle nastupující, ono, ta oblast, to co je, se říká inteligentní dům, inteligentní řízení. Moc inteligentní ještě není. Si použiju to, co říkám roky na školeních, a to je to, že vlastně inteligentní dům bude tehdy, až nás večer nepustí do ledničky, protože dojde k závěru, že už jsme toho snědli dost, a ne, že nám bude po cestě svítit automaticky na to, aby se nám do té ledničky z té ložnice dobře došlo. V této chvíli je to spíš systémová instalace, je to spíš technické řešení, které za nás řeší řadu věcí, které buď neumíme, anebo nechceme řešit. Myslím si, že velká motivace inteligentní instalace je přirozená lidská lenost, to znamená, že je spousta věcí, které řešit nechceme. Na druhou stranu je spousta technologií, které se v tom domě už dneska ani ručně rozumně řídit nedají.
Stačí si představit, když budete mít v jedné místnosti topnej a chladicí systém, tak bez jejich vzájemné koordinace, bez jejich vzájemného řízení, prostě ten systém se může dostat do stavu, kdy bude topit a chladit zároveň a pojede to všechno plným výkonem a budete v té místnosti držet sice optimální teplotu, ale za naprosto nesmyslný energetický požadavky nebo náklady. Takže ten dneska inteligentní řízení nebo respektive to systémové řízení budov, domů, bytů, tak já tam za hlavní plus považuji, že to vlastně odstraní nutnost řešit ty jednotlivé lokální technologie, jejich obsluhu, jejich provoz. Nejsem osobně přesvědčený, nebo v podstatě většinově je to i nesmysl představa, kde se začne vyčíslovat, jaký jsou fantastický úspory na vytápění tím, že zavedou inteligentní řízení, systém řízení vytápění a tak dále, čím ty budovy jsou dneska líp zateplený a tak dále, tak tohle všechno ztrácí na ekonomice. To znamená vydělat tím, že udělám inteligentní řízení každé místnosti, to ne, v tom ta úspora nebude. Je to spíš komfortu, protože když prostě jižní část budovy je osluněná a zároveň to se tam někdo sedne k počítači, tak se chová úplně jinak než severní část, kde je koupelna a nedá se to uřídit nějakou jednoduchou aktivní regulaci a podobně. Když ta budova byla kamenná nebo cihlová, nezateplená, tak se ta budova a měla ještě malý okna, tak se ta budova celkem chovala homogenně a potřebovala prostě energii v celé budově podobnou. Než to, čím ta budova je líp zateplená, lehčí konstrukce, tak ty rozdíly těch jednotlivých místností jsou rozdílný. Například v této budově jsme teď třeba tento týden ve stavu, kdy některé kanceláře chladí a některé topí. Protože prostě stačí někde sluníčko, čtyři lidi s zapnutým počítačem a ta místnost se chová úplně jinak, když ta budova je vlastně nová, postavená se stejnými vlastnostmi. Dá se říct, že ty obvodové místnosti mají stejný tepelný, izolační a další vlastnosti, ale prostě jenom to jejich umístění a použití výrazně změní požadavek na jejich energii. Příjem výdej, to znamená topení, chlazení. Já třeba doma bych nemohl mít v různých místnostech jinou teplotu, protože my máme to betonový a silnou izolaci a to prostě nejde skoro jako zařídit. Když se tady ještě vrátím k té otázce, tak jakoby ten segment těch koncových uživatelů, jako je třeba tady Petr, ten už je teď v současné době dostatečně silný, nebo no, je pořád průmysl? Já jsem vlastně průmyslu od té otázky. Vlastně my jsme do té oblasti, to čemu se říká inteligentní budova, jako firma vstoupili v roce 1997, to znamená asi tak 10 let předtím, než to začalo být moderní. První inteligentní budova, inteligentní rodinný dům řízený naším systémem, který se mi podařilo, byl postaven v roku 2000. Velká budova, která je řízená komplet našimi systémy 2001, takže my v té oblasti se pohybujeme už poměrně dlouhý léta a v dnešní době je tato oblast, já to velice zjednodušeně říkám, že to máme zhruba na třetiny. Třetina naší produkce končí v této oblasti budov, takové té klasické měření regulace, protože ono někdy to inteligentní řízení budovy se vlastně prolíná s tou oblastí, který se říká vlastně marka měření regulace, protože pro někoho inteligentní řízení je dneska to topení, chlazení, větrání, ale to je v podstatě klasická manažina. Takže tato oblast je pro nás tak zhruba třetina, druhá třetina je typický průmysl, průmyslová instalace. Jsme firma, která jejíž hlavní produkt a vlastně ten klíčový, to znamená Foxtrot nebo ten velký systém TC700, je vlastně modulární řídící systém na úrovni průmyslových řídících systémů. Takže i to, co je v rodinném baráku, je pořád v podstatě průmyslový řídící systém, i když obalený periferiemi, které už jsou specifické pro tu oblast budov. Ale ten průmysl je pro nás pořád velmi významná oblast a já teď nevím, samozřejmě já říkám třetina, ale to neznamená, že to je 33% obratu firmy, prostě jestli to je 40 nebo 35, yes, netuším. Ale je to o tom, že prostě poměrně významná oblast je pro nás tato oblast průmyslu, energetika, technologie, řízení různých linek, řízení zařízení. Já jsem si říkal, že parník snad máte, nebo loď nějaká? Ale to je, máme systémy, kromě toho, že třeba řídíme vytápění jednoho botelu v Praze někde, byl jsem se tam podívat dole v kotelně, už vlastně pod hladinou Vltavy, tak, ale to je pořád klasická marka, akorát, že to není hotel stojící na zemi, ale hotel plovoucí na vodě, je to stejný. Co se týče těch lodí dnešních, tak se používají naše řídící systémy na řízení luxusních jachet
ale on je to v podstatě zase luxusní bydlení, akorát že na vodě. Hmm. Takže z pohledu toho řídícího systému je to velmi podobné klasickému domu. Jsou tam takové technologie, že se že ten systém komunikuje s tím vlastním řídícím systémem té lodi, který řídí vlastně motory a všechny tyhle věci, je tam nějaký navigační informace. Je pravda, že na jednom houseboatu, kde je náš systém, tak mě trošku dostali dotazem, že chtějí připojit periferii či do hladiny hloubky na podlodí. Tak jsem hledal připojitelné čidlo hloubky dna podlodí. Není to úplně typická úloha pro řídící systémy, takže to nebylo zrovna moc jednoduché něco jako najít. Ale ty mobilní prostředky, ať jsou to nákladní vozidla, lodě a podobně, třeba velitelské vozidla hasičů, kde se používají naše systémy taky, ne teda v České republice, tak to je v podstatě jenom jiná podoba řízení, buď měření regulace, to je klasická marka, anebo takový toto inteligentní řízení toho prostoru, osvětlení, nějaký žaluzí, proměnný prostor a podobně. No my jsme minulý rozhovor už měli vlastně zaměřený. Teda nevím ještě, v jakém pořadí vyjdou díly Kratomlenku, tak uvidíme, jak se to poskládá. A tam jsme probírali jakoby fragmentovanost trhu, co se týče těch jakoby řídících zařízení, hlavně těch modulů do toho. Řešili jsme tam třeba od Apple ten HomeKit, který v podstatě nějakým způsobem standardizuje, že cokoliv se tam zapojí a bude splňovat nějaký ten standard, že se to s tím bude umět povídat. Jak to vnímáte vy jako konkurenci třeba Apple, protože v těch domácnostech... To není konkurence, to je doplněk. Prostě, doplněk? To je doplněk, to musí spolupracovat. To je to zařízení, který tím HomeKitem budeš... To jsem se chtěl zeptat, jestli... My jsme vlastně výrobce, nebo ten náš vlastní produkt je většinově to zařízení, které je schovaný vlastně v těch zdech a rozvadičích. A pak jsou tam ty viditelné prvky různých ovládání, multimediálních nadstaveb a různých takovýchto prvků, včetně tohodle, které jsou spíš potom nabízeny těm koncovým uživatelům, protože oni těm rozvadičům věce moc nerozumí, co to nezajímá, a je zajímá to, jak to budou vidět, jak se budou moc pochlubit sousedům, nebo se s tím doma hrát. Takže pro nás to asi není, jakoby, zase to nemám tak zmáknutý, abych tady mohl dávat nějaký velký soudy, ale spíš konkurence, spíš je to různá forma dalších možných připojení, rozšíření a tak dále. My se vlastně snažíme u našeho systému, a to v tom jsme, řekl bych, poměrně unikátní, je šíře vlastně podporovaných připojitelných zařízení a prvků, které v té dané instalaci, ať je to rodinný dům, budova nebo podobná, když se pohybujeme v této oblasti, ty prvky, aby jsme byli schopni integrovat, aby jsme byli schopni zákazníkům dostat do jednoho systému. A to je ta naše síla, ale nejsme typicky ti, kteří bychom vyráběli takový ty koncový prvky z pohledu té mediální nebo té atraktivity, to znamená, ať už záležitost klasických multimédií, audio, video a podobně. Takže my, když, já nevím, je někde hotel, kde jsou ty konferenční sály řízeny naším systémem, tak komunikujeme s audio, video systémy, které tam jsou, umíme ovládat, ten systém umí nastavit žaluzie, nastavit teplo, světlo a tak dále, ale není ten, který by sám byl tím multimediálním prvkem, prostě umí je zintegrovat. Takže tady bych to čekal asi podobně, a jinak, co se týče té podobnosti anebo té struktuře na trhu, tady si myslím, že jedna z věcí, která je pro tuto oblast důležitá, je, že spousta tady těch prvků, které jsou módní, tak jejich životnost nebo jejich podpora na trhu je poměrně krátká. Prostě hafo věcí tady té oblasti, jsme v oblasti spíše spotřební elektroniky, tak kde bude za 5 let? Už bude milion nových věcí. Ale to, co se zaseká do zdí, to, co se osadí do toho rozvaděče, tak potřebujete, aby v tom domě fungovalo, já nevím, já bych řekl minimálně 20 let, 25 let, to tam prostě musí fungovat, než dojde někdo, že ten dům zase komplet zrekonstruuje a tak dále. A musí být ten systém udržovatelný, musí být ten systém nějakým způsobem stabilní na trhu. Když jsme v roce 1993 podepisovali jednu z prvních smluv, kde jsme garantovali 20 let dodávku náhradních dílů, tak mně to přišlo tehdy úplně šílený. A před pár lety jsme zjistili, že ta doba utekla.
No a my ten výrobek dávno nevyrábíme, ten systém dávno nevyrábíme, ale jsou jich tady stovky v instalacích po republice a jsme schopni ho samozřejmě servisovat, dodat náhradní díly a tak dále. A to si myslím, že je právě to, co odlišuje výrobce, jako jsme my, nejsme jediný výrobce řídících systémů samozřejmě, od těch takových těch různých i velmi hezkých řešení, různých skupin zájmových a podobně, které vygenerují nádherné řešení. Řeknou, my umíme řídit všechno, ale problém je ta dlouhodobost a ta stabilita těch nejenom dodávek, ale zejména potom té podpory a i té komunity lidí, která okolo funguje, protože my sami neděláme instalace. Máme řádově stovky zákazníků, kteří ty instalace dělají, takže i když ten jeden zákazník zmizí, odmítne se na tom dál podílet, pracovat, tak prostě je schopná další firma tu zakázku převzít nebo pomoci s ní. A není to závisí ani na nás, protože my jsme výrobci, my nejsme ten, kdo by ty instalace dělal. Takže pro mě třeba důležitý je, když si někdo dělá svůj baráček, postaví si to na nějakém platformě, co se dá po někde e-shopech nebo někde nějaký Alibabě nebo někde koupit. Dá se koupit miliony krásných modulků, dá se z toho postavit perfektní řídící systém do baráku, včetně displejů a tak dále. Není problém je, co s tím za 3 roky. No. Odejde jeden modul a když ho nemáte zrovna náhodou schovaný od té doby, tak už to neopravíte, protože dneska na trhu jsou bude úplně jiný. Když to je prostě ten jeden periferní modul s těma relátkama, musíme být schopni dodat za 5, za 10 let, tak jak to dodáváme už 20 let do toho starého systému. A když se náhodou stalo, že už nejsme schopni vyrobit ten díl jako další náhradní díly, tak Gold jsme ho překonstruovali tak, aby navenek byl furt stejně starý, je to furt stejně starý výběhový typ. To, že vevnitř je jiná elektronika, toho zákazníka nezajímá, ale jsme schopni dodat kompatibilní díl. Mm-hmm. A tam si myslím, že je obrovský rozdíl mezi firmami, jako jsme my, jako klasický výrobce řídících systémů, od těch řešení, které vidíme všude teďko různý uskupení, různý zájmové skupiny, různý open řešení a tak dále. Je to všechno perfektní, generuje to spoustu nových informací, spoustu nových technologií, spoustu nových zkušeností a lidí, ale není to platforma na to, aby se na tomhle takovýhle řešení postavilo něco, co pak musí fungovat těch 25 let a být to servisovatelný, rozšiřovatelný, udržovatelný. Ona většina těch hraček jsou jako spíš prototypovací a většina lidí to bere jako na naučení a prototypování. Když to takhle berou, tak je to v pořádku. Jako vyrobí něco a prostě, to tak, když to za 5 let nebude fungovat. Ale někdo potom dojde do okamžiku, kdy to začne nabízet jako standardní řešení se vším všady a my umíme všechno. No, ano. A problém je právě ta... Tam všichni čekáme, až vyjde ten nový Foxtrot, který bude mít sobě Linux, aby se z toho Raspberry dalo snadno přecházet na kvalitní zařízení s podporou dlouho. No, tak... my nesmíme ani naznačovat. To je tak, ale, kdy to vyjde? Je to teďko už v podstatě poměrně velmi blízko a musíme prostě tu novou generaci letošní roce na trh uvést, protože už na to čeká řada zákazníků. No. Jako je to těžké tam udržet tu zpětnou kompatibilitu mnoho let, aby tam fungovaly ty programy. To je jedna z věcí, která nás samozřejmě velmi zatěžuje, ale v tom si troufnu tvrdě, jsme taky poměrně spíš patříme mezi tu malou skupinu nebo menšinu firm, která to skutečně dodržuje. Máme velké zahraniční konkurenty, kteří na naši adresu řeknou, že oni jsou tady desítky let, 100 let, my tady jsme pár let, doví, kde budeme, ale sami nejsou schopni udržet kompatibilitu ani různých systémů současně vyráběných a za 7 let už nedoporučují servisovat staré díly a řeknou, my vám tam dáme nový. A nám to naopak teda pomáhá, protože ty naštvaní zákazníci potom někteří přejdou k nám, ale je to o tom, že my právě se snažíme držet tu dlouhodobou stabilitu, nejenom toho, že jsme schopni dodat ty náhradní díly, ale jsme schopni skutečně to podporovat a ty zákazníky pak nenechat na uličkách. Takže když jsme neskutečně relativně malá firma, je nás prostě do 90 tady v Kolíně, tak se snažíme vlastně fungovat tak, aby ten systém, co od nás odejde, byl na dlouhá léta prostě k dispozici. Takže ta kompatibilita je věc, která leckdy zatěžuje a komplikuje vývoj. Ono zahodit
všechno staré a udělat rychle nově něco nového je mnohdy snažší, než se snažit držet samozřejmě tu kompatibilitu. My jsme trochu odtekli od toho vývoje. Mě by zajímalo, jak třeba probíhá ten vývoj samotný. To znamená, když jste se třeba rozhodli dělat ten modul s Linuxem, já nevím, jakým způsobem to navrhujete. Protože mě to přijde jako hrozně zajímavý téma, protože já jsem si dřív leptal vlastní navrho, vlastně úvody leptal a byla to taková jako hračka ještě, než byly Arduino a takovéhle věci, tak člověk si to musel navrhovat sám. A přijde mi to jako hrozně zajímavý téma, zvlášť dneska v té době IoT, jak to probíhá? Tak jste si vybrala zrovna jeden z těch nejkomplexnějších a nejsložitějších modulů, kde samozřejmě ten vývoj je v tomto případě, jsou to řádově roky práce, různě se prolínajících činností tady konstruktérů a spolupracujících lidí a firm okolo nás. Podstatně jednodušší je říct třeba periferní modul, kde na začátku je to o nějakém, jak jsem říkal, buď přijde impuls, já bych chtěl takovýto modul, anebo my dojdeme k závěru, uděláme takovýto modul. Pak probíhá nějaké kolo většího či menšího dohadování, co se vlastně od toho modulu chce, takže někdy se stane, že ve výsledný produkt je úplně jiný, než to, co byla ta podmínka na začátku, nebo se dojde k závěru, že takový modul je sice zajímavý, ale z pohledu nákladů na vývoj, ceny, kapacit a tak dále se prostě nevyplatí v této chvíli dělat a odloží se někdy na později, nebo se to opustí ta myšlenka. Když se dohodneme, nebo vznikne teda už nějaká specifikace toho modulu, samozřejmě musíme najít kapacity vývoje, aby ten modul byl schopný udělat, protože můžeme si tady navymýšlet, co chceme, ale prostě je nás nějaký konečný počet. Tak vlastně modul potom teda vstoupí do vývoje, kde dostane svého nějakého, vlastně říkáme, zodpovědný řešitel, který by měl být za ten úkol vlastně zodpovědný a měl by být jakoby ten duchovní, nechci říct otec, ale takový trošku tvůrce a má na starosti ohlídat, aby ten modul teda vznikl a aby dělal to, co se od něj chtělo. A vlastně vývoj, většina modulů se vlastně vyvíjí tak, že se vlastně vychází z nějakých předchozích podobných modulů, zkušeností a tak dále. Ty věci se opakují, takže není... To je v podstatě stejný jako u softwaru. Je to tak, že v podstatě co jde, tak samozřejmě je to zase otázka času a nákladu. To znamená, když je něco ověřený, není to zastaralý, tak se to prostě použije. A co jde, tak se samozřejmě použije. Takže jsou moduly, které jsou velmi podobné něčemu předchozímu, jsou moduly, které jsou odlišnější, tak samozřejmě se začíná víc z nuly. A většinou se kreslí už rovnou schéma toho jakoby finálního modulu. Navrhne se plošný spoj. V dnešní době už nepoužíváme nějaké prototypování, vzorkování, tak jako se to dělalo kdysi. Dneska ta součástek, ty technologie jsou takový, že ta pracnost je už neuměrná tomu, že vlastně ušetřím nějaký plošný spoj a tak dále. Většinou se už skutečně navrhne plošný spoj se všem všady, nechá se normálně vyrobit profesionálně ve výrobě a doufá se, že se osadí a bude to fungovat. A v rámci té přípravy tam ten software provede nějakou jako formální validaci nebo nějaký základní propočty toho, že tam nebyla nějaká triviální chyba? Software od nějakého okamžiku jede vlastně paralelně s tou přípravou toho hardwaru, to znamená někdy už dlouho dopředu ten softwarář pracuje, aniž má ten hardware, někdy si veme jiný hardware, kde má něco podobného, může si to třeba odzkoušet a tak dále. A vlastně v okamžiku, kdy se vlastně vytvoří první verze toho hardwareu a dostane to softwarář do ruky, tak začne do toho psát anebo nalívat ten už předepsaný software a začne samozřejmě testovat, začnou kolegové testovat, jestli to začalo dělat to, co to mělo dělat a jestli ta přesnost toho měření je taková, jaká se na začátku chtěla. A je tam samozřejmě spousta kroků, spousta slepých cestiček, jak se dopracovat k tomu řešení. I v oblasti toho softwaru se dojde někdy k tomu, že vlastně se musí změnit hardware, protože prostě jsou tam vlastnosti, který ten software nedokáže už pořešit. Takže jak jsem zmínil třeba zrovna přesnost analogových měření, tak jsou věci, které se dají řešit tak, že vlastně v softwaru se to pořeší různými filtracemi, zpracováním a podobně, ale někdy se jde k závěru, že ta výsledná přesnost neodpovídá tomu, co se chtělo, prostě se musí vrátit ten vývoj o krok zpátky a ten hardware upravit. Stalo se nám to několikrát, je to asi přirozený vývoj.
Takže, takže takovým postupnými kroky se vlastně dopracují kolegové k nějaký verzi hardwareu, softwaru, která už je jakoby finální prototyp, a na něm pak probíhají nějaké zkoušky a testování, aby se teda mohlo říci, ano, to je to, co vlastně teďko. To ještě pořád chybí, většinou chybí krok. Stane se, že máme vybraný zákazníky, který dostanou do ruky prototyp, protože někteří ty zákazníci se pak stanou externími testery, i když už to je třeba na ostré aplikaci. Jsou věci, které se těžko testují ve firmě. Velmi snadno otestujete řízení stmívání ledkových čipů, si postavíte prostě ledky na stůl a je to. Ale například řízení nabíjení elektromobilu se v té kanceláři testuje poměrně špatně, protože on se ten elektromobil do té kanceláře k těm vyvážům špatně stěhuje, takže tam se to pak řeší. Tam se to pak řeší. Když tady nám říkali, že tady máme dveře jak do Teska, takže se mi se to auto asi do té vstupní haly vešlo. A takže třeba zrovna to nabíjení elektromobilů byla věc, kdy ten modul, vlastně první prototyp, otestovaný na stole, který asi dělal to, co měl, tak vlastně reálně vlastně ve spolupráci s firmou, která tomu řízení a tím integracím řízení elektromobilů do vlastně řízení budov se věnuje, tak vlastně ten modul odzkoušela a dostali jsme zpátky vyjádření. Našel tam funkční chybu, která vedla v tomto případě třeba ke změně hardwareu, protože ani v normě pro to střídavé nabíjení toto nebylo přesně popsané, měli to tam prostě napsané velmi vágně a ten výklad byl takový, že nabízel několik variant a samozřejmě jsme si nevybrali tu, která se ukázala jako nejlepší, takže... Specifikace, to je stejný. No, bohužel jeli jsme podle normy, skutečně to byl vydaný podle normy, ale nestačilo to. No, takže to je pak věc, která se řeší s externími spolupracovníky. Můžu se to třeba na příkladu tady toho nabíjení elektromobilů, jak dlouho vám to trvalo od toho rozhodnutí, ano, půjdeme do toho, připravíme takovýhle modul, až po to nějaký finální dokončení, kdyby to bylo jako připravený pro nějakou výrobu ve větším měřítku? Tak tato doba je velmi proměnlivá u jednotlivých výrobků. Konkrétně u tohohle modulu tam byla pak delší doba toho zavádění do výroby, protože samozřejmě tím, že na tom spolupracuje ještě externí firma, tak my máme nějaké kapacitní možnosti a nějaká okna, kdy ty vývojáři, samozřejmě většinou ty vývojáři sdílí několik vývojů, takže on pracuje v nějakých oknech na více úkolech. Tak tady bylo trošku pomalejší samozřejmě ta zpětná vazba a tak dále, protože každý z nás má své další závazky. Takže tady to trvalo celé, nevím, ale myslím, že to bylo přes rok, tohle v tomto případě. Ale jsou moduly, které, měli jsme třeba modul, který, a byla to varianta Foxtrotu, který byl vlastně dělán pro segment, ten třetí segment, o kterém jsem nemluvil, jsem říkal vlastně, že jedna třetina je zhruba ty budovy, druhá třetina je průmysl a třetina je segment, kdy vlastně ten, tomu říkáme OEM segment, kdy vlastně dodáváme výrobcům zařízení, dodáváme výrobcům tepelných čerpadel a tak dále, řídící systémy vlastně, které jsou schované uvnitř těch jejich výrobků. A právě jeden takovýto systém jsme vlastně papírovou specifikaci toho úkolu jsem předával kolegovi, mám dojem, že to bylo 17., 18., 19., tak nějak listopadu jednoho roku a v průběhu února byly kusy u zákazníka. Což považuji za obrácený extrém, který bych už zase nerad, aby se zopakoval, protože to není dobře, takový, protože v tom byly ještě Vánoce samozřejmě, že jo. No, ale dá se jako lecos, ale typicky od zahájení vývoje do dokončení vývoje a předání do výroby u jednoduchých periferií se to odehrává, když je to hodně rychlý, tak jsou to dejme tomu 3-4 měsíce, jinak je to 5, 6, 7, je to různý podle toho, jaký je tlak na ten modul a co vlastně vývojáři, kolik paralelně vývoj jede a tak dále. A pak do toho třeba samozřejmě zasáhne nějaké věci, jako když se vám do toho trefí zrovna třeba ty Vánoce nebo letní dovolení, tak to samozřejmě zpomalí. Máte asi v portfoliu věci, které jsou otevřené do internetu, v podstatě jakoby prvky IoT, je to tak? Nebo to no tak ten Foxtrot bude... má v sobě Ethernet a TCP/IP a
Je to vlastně custom, jak to řešíte s bezpečností a chybama a chybama po 10 letech, a, protože tam jako jsou hodně, ty jo. Jako, tohle, i v Linuxu třeba se objevilo hodně chyb, a jestli tam máte taky něco takový. Tak to teprve vznikne, že jo? To se teprve. Ne, já myslím, jako jestli ale, i u vás. Co se týče stávající generace Foxtrotu, já jsem teda jakoby svý náturou typický hardwareář. Software je moje výrazně slabší stránka, takže možná, že kolega k tomu softwaru a který k tomu řekne víc než já. Vlastně Foxtrot, co se týče vlastně té konektivity do toho internetu a tak dále, tak vlastně využívá, není tam žádný ve stávajícím Foxtrotu žádný operační systém a všechno, co vlastně tam je, tak je psaný přímo vlastně, že to řeknu, na tělo tomu hlavnímu procesoru našimi softwaráři. Takže byla to sice poměrně šílená práce, není to o tom, že stáhnete z internetu hotový kusy řešení, hotový kódy, a takže to bylo poměrně dlouhá práce. Na druhou stranu nabídla asi poměrně nějakou slušnou míru bezpečnosti. Takže jenom aby to nebylo by obscurity, že to nikdo nezná. Já jsem se vždycky chlubil, že jsem napsal HTTP server, ale chlubit se tím, že člověk napsal TCP IP stack, to je o level dál teda. Takže jako skutečně nejsem schopen tady ze znalostma, jsem schopen se bavit poměrně dobře o těch hardwareových věcech, ale o těch softwareových moc ne, takže tady bych se nerad pouštěl dál, protože ani tím, že nejsem duší softwareář, tak tu oblast nemám tolik zmáknutou, takže... Mě by třeba zajímalo, ještě, nebo ještě něco dá potom... Můžu, aby jsme udržovali rozsah toho našeho pořadu v rozumných mezích a diváci nám neusínali, tak si říkám, že bychom to možná měli chýlit k závěru. Tak já mám závěrečnou otázku. A já mám taky jednu závěrečnou, tak můžu... Tak řekni ty a pak já řeknu závěrečnou. A jak vidíte cestu rozvoje do budoucnosti, kam tato chytrá elektroinstalace, kam to bude mířit, jestli jako víte už, co jsou, jakoby, nebo vy to víte určitě, no, trendy a kam co můžeme čekat. Měli trošku víc ty kamna teda rozfajrovat, aby jsme viděli trochu dál, ale já teda, to je samozřejmě už velmi subjektivní názor každý jednotlivce, že? Takže teď neříkám žádný nějaký, jak řekl bych, jednotný firemní odsouvací názor, ale já nejsem osobně velký příznivec žádných velkých revolucí a změn, no, takže mám i v tomhle poměrně velmi, třeba nechci říct skeptický, ale spíš takový poměrně vyhraněný názor i třeba co se týče elektromobility a podobně. Já nevím, kdo z vás pamatuje nástup USBčka, já si kdysi pamatuju v nějakém časopise, jak bylo řečeno, jak do roka, do dvou budou všechny zařízení vybavené USBčkem a tak dále, další 3-4 roky se nic nestalo. Ale postupně se to stalo úplně tím nejpoužívanějším rozhraním, ale o nějakých 5, 6, 7 let zpátky, než všichni tvrdili. A prostě má to všechno nějaký proces, protože výrobci musí udělat na to ty všechny zařízení a lidi se musí ty zařízení vyměnit, začít používat, zvyknout si na to. A ono to s tou elektromobilitou bude totiž podobný. Takže já si myslím, že tady žádný velký revoluce bych neočekával, protože my jsme závislí na těch všech technologiích okolo. Že řídící systém našeho ražení je vlastně o tom, že, už jsem to tady říkal, je to o integraci všech možných technologií v tom domě, o integraci řešení, které je potřeba. Jestliže chceme umět dobře integrovat zdroje tepla, zdroje chladu, zdroje čerstvého vzduchu, tak je to o desítkách výrobců, kteří dělají svoje zařízení a dělají je s vidinou nějakých let a tak dále. Mají tam generační změny za poslední roky. V tepelných čerpadlech například byl poměrně velký nástup, já nevím, řízených kompresorů a tak dále, ale v podstatě to tepelné čerpadlo je pořád stejné, řídí se podobným způsobem a chová se podobně. Má lepší COP, má lepší vlastnosti, ale není tam žádná nějaká skoková změna, že by došlo najednou k něčemu úplně jinému. A já si myslím, že podobný to bude i u těch vlastně inteligentních instalací, u těch budov a řídicích systémů, že ty technologie, dokud budeme stavět stejné baráky, které budou mít okna, tak budu potřebovat žaluzie a můžu mít lepší motory, horší motory, ale pořád budu chtít motor s nastavitelnou polohou té žaluzie, abych mohl nahoru, dolů a zastavit v nějaké poloze, a jsou na to metody, jak říct, kde má zastavit. A
jestli ten motor bude takový makový, jestli tam bude motor asynchronní, nebo tam bude krásný EC motor, který bude mít lepší účinnost a tak dále. Ve výsledku to, z pohledu toho řízení to bude velmi podobný. Takže neočekávám tady žádnou dramatickou změnu. Bude se určitě vyvíjet oblast, která bude zasahovat do komfortu a bezpečnosti, protože myslím si, že stále větší požadavky jsou na ochranu zdraví. Teď nechci říct takovou tu čistou zelenost, která někdy je trošku přehnaná, ale vůbec ochrana tím, že vlastně budovy se staví těsný a tak dále, tak vlastně bude se klást větší důraz na čistotu prostředí, což povede na technologie, které dneska jsou, ale zdaleka tolik se třeba nevyužívají. A tam je prostor zase pro nějaké řízení. Ale není to žádný generační skok nebo nějaká revoluce. Je to v podstatě přirozený proces, takže neočekávám. Nějaká integrace právě třeba s těma sexy zařízeníma pro koncový, jako třeba Google nebo umělá inteligence, která by si dokázala ten dům přečíst zvyky těch obyvatel a nějakým způsobem se třeba adaptovat. Ale já myslím, že to bude ještě trvat jako 10-15 let, protože umělou inteligenci teď začínáme používat na věci, jako je rozpoznání obrázků. A pomalu se s ním vlastně všichni učíme. Já si myslím, že základní problém je v tom, se nejdřív zjistit, jako odpovědět spolehlivě, k čemu je to dobrý, a pak z toho vyplyne vlastně, na co se to dá použít. Jo. Takže vy jako developři na to budete asi muset jako reagovat mnohem dřív, ale to nasazení do té praxe bude ještě pár let trvat. Jako. I když můžeme se mýlit, jo, protože ta umělá inteligence v poslední době dělá takové kroky, že se až člověk jako diví, co se tím dá dělat, jako od toho rozpoznávání těch obrazů, fotka, podobně věci, jako že uvidíme, na tom to bude. Nevím. Co se týče toho naší oblasti, zná těch řídících systémů, tak my jsme vlastně ti, kteří jsou spíše schovaní ve spod, aby to celé fungovalo, žilo energeticky bezpečně, komfortně. Takže u nás neočekávám velkou revoluci. Bude tam určitě změna tady v té oblasti, co zmiňujete, různých, je to krásný, různý asistenti, hlasové ovládání a tak dále, že vám to na dotaz hnedka řekne a pustí hudbu a tak dále. Proč ne? Ale to jsou zařízení, které za 3 roky budou úplně jiný. No, a ten řídící systém pod tím by prostě měl zajistit, aby v té místnosti bylo teplo, jaký má být, světlo, jaký má být, a když odejdu, tak ten dům se upravil do stavu, abych se nemusel bát, že něco nechalo dítě zapomenutý. A to si myslím, že se moc měnit nebude. Já myslím, že takovou jako trochu revolucí, ale když jako evoluční budou jako API k těm řídícím systémům, standardizace, aby právě tyhle ty moderní cool featurey, cool věci, jako jsou ty asistenti, se na ně uměli napojit. To si myslím, že bude velká změna, aby to šlo, aby to zařízení říkalo, co umí, co nabízí. No, to si myslím, že bude revoluční, jestli se jako to dá říct. Jo. Revoluce je vždycky v cyklu, že se to evolučně dostane a do jiného oboru se přenese ta evoluce, a proto je to revoluce potom. Tohle, já se zatím jsem v moc oblastech, že by se dokázal ten trh shodnout na nějakém standardu. Mockrát jsem to neviděl. Skoro za výjimečnou drobnost považuji to, je to oblast fotovoltaiky, hybridní fotovoltaiky, kde většina výrobců baterií pro fotovoltaické systémy používá stejnou komunikaci, stejný komunikační rozhraní a stejný protokol. A to považuji za takový výjimku, protože jinak už potom ty zbytky, ty technologie, třeba ty střídače a tak dále, už pak každý má svůj komunikační protokol, svoje různě rozhraní a podobně, a už si jede po svým. Ale zajímavý je, že třeba u těch baterek z nějakého důvodu to hodně výrobců používá stejným způsobem. Ale mluvím o tom jako o výjimce, velmi výjimečné výjimce. Takže jestli se něco podaří takhle, jak říkáte, ustandardizovat. Ono to možná může být jenom jakoby o API, který může být jiný, ale potom bude jakoby adaptační vrstva pro ten konkrétní systém. Ale to zařízení to vůbec umožní, ten myšlenkový proces toho API bude podobný. A já mám teda závěrečný dotaz, a mě by zajímalo, protože mě ta oblast hardwareu přijde jako zajímavá, jakoby proč by měl člověk jako motivaci, proč je dobrý být hardwareový vývojář, jako co je na tom zajímavý? Tak děkujeme za to. To je co je dobrý na tom hardwareový vývojář? To je totiž poměrně dost taková těžká otázka, protože těch hardwareářů vývojářů je hrozně málo.
Jo. Takže zřejmě si tuto otázku asi bychom si měli klást, nebo učitelé a školy a tak dále, protože skutečně šikovných hardwareářů okolo nás proběhne hrozně málo. Jsem rád, že někteří z nich z těch mladších kolegů u nás zakotvili a stali se součástí týmu, protože najít dneska hardwareáře, který má nějakou zkušenost ze školy s vývojem hardwareu, to je naprostá výjimka. Kdo dneska z mladých studentů nebo lidí, kteří končí školu, umí třeba nakreslit a udělat plošný spoj, no, to už je úplná vzácnost, že jo? Takže... Já to umím, ale nikdy mi nefungoval. Takže jako dnešní doba, já jsem začal v 10 letech, jo, takže skutečně malovat plošný spoj a tak dále, takže pro mě to bylo celé dětství. Ale když potom jsme byli na střední škole, bylo nás tam ve třídě 40, tak z těch 40 jsme tuhle praktickou zkušenost měli 3. No a dneska si myslím, že když půjdete tady na průmyslovku, tak to bude možná ještě slabší číslo. A co vás osobně na tom baví? Jakoby, mě by to zajímalo, jako, proč hardware? To asi nedokážu odpovědět, protože tím, že mě to vlastně chytlo už co by dítě, tak člověk nad tím nikdy nepřemýšlel. Takže jako nevím, no, já jsem k tomu hardwareu inklinoval od jak živá a neumím říct proč, se přiznám, že neumím teda. Že to neumím odpovědět. Jo, takže díky a mějte se hezky. Díky. Jsme firma, která se zabývá vlastně výrobou elektronických systémů, což je dneska vlastně tištěný spoj, který je potřeba osadit součástkami a ty součástky jsou různé. Dneska jsou velmi rozšířené technologie SMD, Surface Mounted Technology, to znamená, že je potřeba ty součástky dát na povrch. No a malinkatý věci. To jsou hodně pidí malinkatý, které někdy nejsou ani vidět. No a vlastně my si navrhneme tišťák, data pošleme výrobci tištěných spojů, což jsou specializované firmy, a tak většinou teda už ze zahraničí, protože tam je to nejlevnější, protože tam dělají ve velkým. No a pak tištěný spoj přijde sem, tady do toho stroje, kde naneseme vlastně pájecí pastu, říkám pasta, ono je to zároveň lepidlo a nanáší se to tady pomocí sitotisku, šablona vlastně, která má díry tam, kam ta pájecí pasta má přijít. No a když máme takovouhle přípravu, tak je to příprava na další stroj, který do té pasty umístí na správné místa správné součástky. Takže můžeme přejít k dalšímu stroji, což je osazovací automat, který má kolem sebe vlastně řadu součástek, jak vidíte v kotoučích, jsou tak malí, že prostě nejsou vidět, ale ten stroj má dvě pipety potlakový a najede přesně na tu součástku, zvedne si to pod tlakem, ještě projede nad kamerou, která v té rychlosti ještě sejme úhel otočení a zadá korekci tak, aby ta součástka šla přesně tam, kam má jít. No a takhle ten stroj nasází ty součástky. Můžou to být opravdu ty mrňavý odpory nebo tady i větší procesory. No a kapacita se dá zvýšit tím, že na jednom přířezu je těch desek více. A v okamžiku, kdy to je teda zapájený, tak je to připraveno pro další krok technologicky a to je samotné pájení, což je vlastně ohřátí té pasty přesnou teplotou, tak aby se z ní stal vlastně ten cín. Takže můžeme jít k dalšímu zařízení, což je pájení v parách.
A ono to zní tak zajímavě, ale je to pára, která má přesně tu teplotu, kterou potřebuje pasta, aby se přetavila na cín. Takže tady zepředu se ta deska vloží a on se to přesně dostane do vejškově, do té správné pozice vejšky těch pár, který mají příslušnou teplotu. Tím se vlastně připájí ty povrchově montované součástky, ale protože dneska není všechno jako povrchově montované a třeba konektory musí, aby byly i fixované, tak jdou dírou skrz, takový český slovo, skrz tu desku, jinak anglicky through hole mounted, což je to. No a na to máme další stroj. A tomu říkáme selektivní vlna, kde je, opět se to dá do držáku a přesně naprogramováno, kde má jet tryska, kterou proudí rozstavený cín a ta tryska vlastně jede bod po bodu a tak, jako by to člověk nebo bastýř zapájel pájkou, tak de facto tohle je automatizovaný proces. Takže máme v tu chvíli zapájený jak ty povrchově montované součástky, tak i ty, které se dávají do děr. Ano, to se tady jako osadí ručně a ty už se nelepí, takže se to nesmí obrátit, jak vypadnou, což jsem tady na návštěvě také předvedl, ale no, tak to je, že máme takhle osazené desky a pak ještě jsou nějaké součástky, jako třeba transformátory, ze kterých jdou vodiče, dráty, takže to se opravdu osazuje a pájí ručně, ale to už je v tom množství jako minimum. No, tak to je, co se týče té elektriky. Je tady teda samozřejmě pak proces toho zapojení na napájení a vlastně první testy a zároveň se tam nahrává firmware. Dneska prostě v každém našem hardwareu, v každém modulu je procesor, takže i ten firmware. Pak každou jednotku teda zahořujeme. No a máme tady ještě jednu technologii a to je kromě teda mechanického frézování děr do krabiček našich modulů, například pro ledky tlačítka, tak tu máme i laserové štítkování, kde vloží se to tam a laser na jeden chod vypálí vlastně všechny popisky, jak boční, tak čelní popisky. Čímž bych asi popis těch našich technologií a toho procesu ukončil, protože prakticky tady není dalších technologických kroků.